V tomto videu si ukážeme možnosti algoritmického obchodování pro začátečníky. Ačkoliv samotný algotrading a oblast algoritmického obchodování je poměrně složitá, obzvlášť na neregulovaných kryptoměnových burzách, tak vy jako začátečník máte možnost zase využít té nabídky brokerů, které mnohdy mají už ve svých platformách integrovanou možnost právě automatizace obchodních strategií, jejich backtesting a tak dále. Já to tady ukážu na příkladu brokera RoboMarkets. Konkrétně je možné se podívat na tuto stránku, kde je to celkem přehledně shrnuto. Ty možnosti toho algotradingu, které jsou víceméně poloautomatizované, to znamená, že vy si můžete zcela jednoduše naklikat ty možnosti samostatně a následně tu strategii nechat automaticky backtestovat a běžet. Já to ukážu tady v praxi, kromě toho představení, tak aby jsme se podívali na to, jak to v praxi funguje. Tady mám účet u brokera a když si dám zde kolonku, tady dole mám positions a dám si napravo strategies, tak vidím ten strategy builder. Samozřejmě je možnost si to rozkliknout, což zde udělám. A vidím zde už několik vlastně předdefinovaných strategií, které můžu na libovolný trh nasadit a otestovat, zda dávají smysl nebo ne. Takže například já si vyberu pro příklad úplně náhodnou strategii, otevřu si ji a zde vidím už přesně nadefinované parametry té či dané strategie, můžu je libovolně upravovat tak, jak se mi to aktuálně hodí, nebo si vytvořit strategii zcela novou. Já pro ukázku zde teď na trhu s Bitcoinem otestuju zpětně strategii, kterou jsem náhodně vybral a vidíte, že úspěchu se tahle strategie nedočkala. Podíváme se na jinou z nich, například zde tato strategie, máme zde přesně popsané parametry, čím se tato strategie řídí. A já si myslím, že tahle strategie je právě vhodná pro klesající trh. Takže si ji můžeme společně otestovat. Já si zde ještě zvolím objem, to znamená, že budeme to testovat s jedním bitcoinem. Máme zde přesně parametry, kdy do obchodu vstupovat, kdy do obchodu vystupovat a tak dále. Taktéž parametry pro long obchod, pro short obchod a všechny tyhle ty věci zde máme nadefinovány, můžeme si tvořit ty parametry, upravovat, optimalizovat, ale co je nejjednodušší, tak začít tím backtestem. Tady když se podíváme na výsledky backtestu této strategie, tak vidíme, že ta už je mnohem úspěšnější, než byla právě ta předešlá. Když bychom ji měli nasazenou na trhu za poslední rok, tak by nám vydělala při obchodování pozic jednoho bitcoinu při výsledku backtestů samozřejmě kolem 10 000 dolarů. S tím, že drawdown zde byl kolem 5 000 dolarů a tohle to už je výsledek, který stojí za pozornost a i za zvážení k nasazení, případně k dalším úpravám. Já samozřejmě se můžu vrátit na ten editor, zkoušet měnit různé parametry, jak by mi to ovlivnilo výsledek a plno možností, jak si s tím hrát, ukládat ty změny, rušit je a tak dále. Dále je možnost si vytvořit strategii úplně novou. Já si ji nazvu třeba jedničkou, můžu dát popis, tak nazveme ji třeba test a tady už mohu zadat parametry, při kterých se bude nakupovat, při kterých se bude prodávat a taktéž, kdy se bude z obchodu vystupovat. Můžu si vybrat buď třeba klouzavý průměr, nebo třeba když bude na tom trhu nějaký větší objem obchodů, nebo menší a tak dále. Může to být vázané třeba časem, oscilátorem, volatilitou na trhu, ATR-ko například celkem hodně využívané. Tak a můžeme pak volit, jestli chceme nějakou hodnotu při open, high, low, closed, nebo extrémy, hodnotu konkrétní, nebo čas. Například zde, když si zvolím value, tak vlastně vybírám pak hodnotu a tady si volím číslo.
příklad zde můžu zadat 14, aplikovat a nyní si volím, co se bude vlastně při jaké překročení té hodnoty, jestli musí být větší, menší nebo rovná se a plno dalších věcí, které následně si můžu opět spustit do backtestu a zkoumat, co se vlastně bude dít. Tady vidíme, že tak, jak to vlastně naslepo jsem zvolil, tak ta strategie by úspěšná nebyla. Tady si můžeme podívat ještě na drawdown, který by byl největší právě, když ten trh nejvíce rostl. A tudíž tato strategie je potřeba upravovat, je potřeba zamýšlet nad těmi parametry a postupně si je volit. To už je pak na každém, na tom, aby si zvolil ty myšlenky, možnosti, ty strategie, které v kurzu vám představíme, tak do velké míry si tímto způsobem i třeba nastavit, zautomatizovat, to už je čistě na vás. Jde tohle z toho dělat s demouštem broukera, tudíž pak už je samozřejmě na každém, jakým způsobem to bude využívat, jestli to nasadí do toho obchodování, nebo jenom jestli mu to poslouží k tomu, aby si ty parametry zde vytvořil, vymyslel a potom už třeba spustil v praxi. Takže tolik ukázka vlastně z prostředí ArtTraderu s možností, které sebou nese Strategy Builder.